Martin, je pěkný světstvo, co? Co se chceš? Snad jsem ti to minule vysvětlil jasně. Či ten balíček? Já ti něco povím. Světlana tam byla. Jo. Hledala, nic tam nebylo. Mhm. Prostě se asi vypařil. No jasně, vypařil se. Hele, tak teďka poslouchejte mě. Ten balíček tam byl, já osobně jsem ho tam schoval. Jestli tam dneska není, tak to znamená, že ho někdo našel. A to buď policie, anebo ten, který ho tam šel hledat. To ho má policie, no. Nebo kdyby ho měli policii, tak už dávno sedím. To bude dělat, že nesedíš. Podívej se, já nic nemám. Jo. A když nic nemám, tak tu jsem přestaneš líst. A jednou provždy zapomeneš tuhle adresu, je to jasný? Jestli ten balíček nedostanu, tak se tady začnou dít věci. Už po 150. ti říkám, že nic nemám. Ten, kdo má v tom prsty, tak bude litovat. Ale to už bude pozdě,